Ahoj, dneska si budeme zase trošičku hrát. A strašně mě překvapilo, jak se vám líbilo moje úplně obyčejný povídací video o Junk Journalu. Vůbec jsem netušila, že v této zemi někdo Junk Journal dělá. A říkala jsem si, je, to je super, třeba vás zaujme i jednoduché video k mixed medium. Budeme tvořit úplně obyčejnou visačku. Spousta z vás mi psalo, uděláš video na to, jak používat Distress Crayons, takže v jednom videu už jsem je použila metodou na sucho a dneska na suchý papír, neošetřený papír a dneska budeme používat Distress Crayons, neboli voskovky od Distressu na ošetřený papír. Ale nejprve si vyrobíme svůj collage paper. Jestli víte, když si koupíte boty a nebo něco křehkého, tak tam často bývá tenhle ten papír. Je to takový tenký papír, na jedné straně bývá lesklý, na druhé straně bývá matný. Dá se koupit i v výtvarných potřebách, tissue paper se tomu taky říká. A on je úplně skvělý, tenhle bílý, na porazítkování, potom na trhání a na základ jako třeba na visačku, kterou budeme vyrábět. Protože ten tissue paper se lepí gel médiem nebo gesem, tak vždy používejte ingoust, který nereaguje na vodu. Prostě musí to být voděodolný ingoust. Já tady mám klasický archival. Jinak tohle video vzniklo ve spolupráci se Scrap Artem, kde 90% těch pomůcek, které tady mám, můžete koupit. Budu tady razítkovat vše možně po papíru. Tenhle nový razítka od Chalbella. A jde mi o to, abych nějak zaplnila prostor. Samozřejmě je jednoduchý vzít kupovaný tissue paper a jenom si ho natrhat a nalepit. Ale vyrobit si svůj je prostě super, můžete využít jakýkoliv razítka, který máte doma. Můžete používat jakoukoliv barvu těch voděodolných ingoustů. Jak se to čistí? Já je zatím lepím zpátky, ale používám na ně Stazon Cleaner, anebo tady mám Hero Arts Ultra Clean. Existuje i přímo čistič od Rangera. Oni totiž tyhle voděodolní ingousty jen tak neotřete. Jo, oni bohužel na tom razítku drží velmi pevně. Ale zase, když budeme lepit ten náš tissue paper nebo collage paper, prostě porazítkovaný tenký papír. Já pořád mám problém s těmi překlady. Mně to prostě přes tu hubu nejde, ty překlady. Jak jsem zvyklá prostě číst anglické blogy, koukat na anglické videa, tak překládat tyhle pojmy, které de facto by se daly i říct jako odborný, že jo? On to není úplně průhledný papír. Já nevím, jak to má. Pardon za ty zvuky, já jsem si tady razítka nepředpřipravila. Nevím, jak to má jako jméno v češtině, ten tissue paper. Protože ubrousek to není. Normálně je to balící papír nebo průkladový papír, něco takového. Koukněte, ty razítka jsou prostě super. Já musím samozřejmě to opatrně zvedat. Paráda, paráda. A nejenom razítkovat můžete na ten papír. Já tady mám tuhle parádní šablonu Chalbella. Sáhnu tady do svého šuplíku. To teda nevidíte, ale já tady v něm krámuju. A já doufám, že vykrámuju. Vykrámuju svůj štětec, ale někde bych měla mít černý. Mám černý, já ho mám tady. Tenhle používám jenom na černý ingoust. A je jedno, jestli ten ingoust je voděodolný nebo ne. A nejenom razítkovat můžete, a teď koukám, že to mám vzhůru nohama, ale my si můžeme i přes tu šablonu
nanášet inkoust. Hele, bude to vypadat úplně perfektně, jo? Můžeme tím zaplnit prostory. Stejně tak, jako ty razítka, tak umeju tu šablonu tím čističem. Úplně žádný stres. Samozřejmě nebudu tím drbat ten štěteček, to fakt jako ne. Tady mám místo. Můžete tam fakt, záleží na tom, co potom chcete dělat za projekt, použít i barvy a můžete to dát i výrazný. Mně se zase líbí, když to je jenom tak jako úplně ne úplně výrazný. No. Ono taky, je to tenký papír, nechci na to dávat tunu toho inkoustu. Takže jenom zaplním ty prázdní místa. Ještě tady. No, vypadá to hodně dobře. Je to náš vlastní tissue paper. A po každé může být jinak. A každý máme jiný styl, že jo? Mně se teď momentálně líbí všechny ty písmenka a čísla, ale vám se můžou líbit kytičky. Takže je to jenom na vás, co použijete. Než to přilepíte, doporučuju trošičku to pofoukat horkovzdušnou pistolí z jednoho jednoduchého důvodu. Archival inkoust schne další dobu a když bych do toho šla hnedka tím gesem, tak si to můžu trošku rozpatlat. A to mi nechcem. Já tady mám tu horkovzdušnou pistoli o dvou, která má dvě nastavení a tady na té jedničce je jenom horký vzduch. Já to jenom takhle lehonce pofoukám. Mám tady vícegramážní papír a já teď hledám svoji výsekovku a já si tady... On je to trochu obřík. Nevím, kolik toho uvidíte, protože natáčím na mobil. Samozřejmě jsem si to postavila na všechny ty věci. Šup, šup. Měla jsem Big Shot. Teď používám tenhle Spellbinder Platinum, ale jejich magnetická deska od Spellbinderu stojí úplně za prd. Zatímco magnetická deska od Sizzixu je úplně super. Ty moje akrylové desky už jsou takový trošičku vyžvejkaný. A druhou část mám, kde tady. Tak já si jenom profrčím. Možná bych si měla dát tu vodu stranou. Já mám ten největší strojek. Super, že to můžete prostě zadělat. A byť je to teda kráva velká, nebudu tady s tím moc mávat, tak to nezabere zase tolik prostoru. Já mám samozřejmě velikou pracovnu, takže u mě žádný problém. Takže mám vysačku, trošku se mi ošmudlala, ale to vůbec nevadí. Tady mám čistý geso, mám tady svůj štětec, a mám tady ten náš tissue paper. A já si teďka prostě jenom takhle urvu kousičky, které tam chci nalepit. Samozřejmě ten zbytek v žádném případě nebudu vyhazovat. Schovám si ho a nechám si to na nějaký další projekt. Tak, líbí se mi tady ten kousek. Samozřejmě dělám malou vysačku, takže zas moc toho tam nenalepím. A nebudu to lepit všude, protože já vždycky říkám, ten projekt by měl taky trošičku dýchat. Takže nechci to lepit úplně všude, aby mi tam zbyl nějaký ten prostor na to dýchání. No. Tak nalepím prostě tři kousky. Tohle schovám do svého sysliště. A využiju to na nějaký jiný projekt. A jak to přilepím? Úplně jednoduše. Já jsem teda vzala čistý geso. Můžete vzít gel medium. Strašně ráda používám tyhle věci od Prima Marketing. Protože jsou prostě, to jsou jedny z nejkvalitnějších, no to jsou asi nejkvalitnější média. Když nebereme
ty profimédia, jako ty pro malíře, čím oni upravují plátna a tak, tak tohle jsou prostě úplně prima marketing, čistý geso, top. Top a hlavně netvrdne to, vydrží to, fakt paráda. Já když to takhle nalepím, tak tím čistým gesem přejedu celou tu visačku. Proč to dělám? Protože chci ten papír udělat, aby byl nepromokavý. Aby prostě na sobě měl pořád tu vrstvu, která mi ucpe ten papír. A tudíž, když si na tom budu hrát s těma voskovkama a dodávat tomu barvu, tak se mi ty voskovky budou strašně hezky na tom pohybovat. Já to teďka musím osušit, abych to měla úplně suchý. Nevím, proč jsem měla teda ty akrylové desky červený. Vždycky, když tam něco dělám s distresama, tak se to snažím mít. Možná, že to je... Já jsem tvořila, ano, já prostě asi nenatočím video, u kterého budu mít krásné čisté ruce. Pokaždé budete koukat na barvičky. Všude mám barvičky. Paráda. A než se pustím do hraní si s barvičkama, tak na to ještě trošičku něco narazítkujeme. A protože se mi tam utiskla ta červená, tak já s tím nemám žádný problém. Mám tady malý archivaly. Tak je se ženete bez krapartu. Jo, jinak jsem chtěla říct, že tyhle Finaber produkty u nás seženete asi jenom v tom scrap artu, protože jsem to nikde jinde neviděla. Nepatří to mezi levné produkty, ale jsou prostě peckový. Peckový. A já si tady ještě to pozadí trošičku porazítkuju. Když děláte pozadí, tak vůbec nepotřebujete, aby ten otisk byl nějaký hrozně viditelný. Jo, ta červená vypadá dobře, takže budeme si hrát s červenou. Hele, mně chybí sluníčko. Vůbec nesvítí sluníčko. Tak si budeme hrát se žlutou a přineseme si trošku sluníčka k nám. Jinak pracuju teďka na té podložce od Waffle Flowers, protože se mi v ní neodráží světlo. Ty černý podložce se mi světlo hrozně odráží. Tak, mám to. Zase, než do toho půjdu těma voskovkama, tak to trošičku osuším. No a teď budu doufat, že jsem to udělala správně. A mám tady, když vidíte tuhle černou vaši pásku, tak je to limitovaná edice. A když to nemá žádnou vaši pásku, tak je to normální. A já udělám, budu si hrát s těma limitkama. Okolo to udělám černý. Vemu si vlhčený ubrousek, to si dám takhle vedle sebe, protože se to úplně, neměla jsem dost více gramážní papír, je to asi 200 gramový papír a není úplně ideální. Chtělo to ještě trošku tlustší. Teďka by se mi to mělo krásně pohybovat. Já chci udělat černý okraj a vnitřek bude barevný. Chci udělat úplně jednoduchou visačku, nebudu tam dělat žádný vrstvy, nebudu používat žádný pasty, nic, prostě abyste si mohli udělat visačku nebo záložku do knížky taky vy. Nic složitýho.
Tak a teď prostě sem a tam nanesu barvu. Nechám si taky část té vysečky neobarvenou. Proč používám ten vlhčený ubrousek? Zaprvé, abych si mezi barvami čistila prst, ale taky, když máte ten prst vlhčí, tak vám ta voskovka líp reaguje. Ježiš, to je nádhera, škoda. Já myslím, že to asi nevidíte, no. Ona se prostě krásně leskne. Tohle se jmenuje Flickering Candle a tohle Peppermint Stick. Už asi vidíte, proč já prostě nikdy nemůžu natočit video, aniž bych byla předem nebarevná, protože já prostě pořád, když něco tvořím, tak prostě tvořím prstami, protože prsty jsou prostě úplně skvělý lidský nástroj. Tak, já tam trošičku přidám ještě tý červený. Teď si trošičku asi leknete. Ježíš, proč ona tam toho dává tolik? Teď už tam tu barvu dala. Teď ona schová úplně ten tissue paper. Ale vůbec se nebojte, my uděláme ještě jeden úplně klasický trik, který nám trošičku toho pozadí odhalí. Oni mezi sebou krásně splynou, vůbec se nebojte. Neměla jsem nikdy žádnou nějakou alergii na to. Jo. Nikdy jsem se po těch produktech od Tima Holtze nijak neosypala, takže ty prsty klidně používejte jako účinný nástroj. No a teďka, když si vezmete nějakou šablonu, která má relativně dost dírek a přiložíte ji tam, tak vy můžete. Nesmí být úplně jako ten vlhčený obrousek úplně tekoucí, ale vy si tu barvu můžete z toho sundat. Jak to, že to jde? Protože my jsme si tu vysačku prostě natřeli tím gesem. Tudíž ona je to jak prostě, jak kdybyste to nanášeli na plast, na něco plastového. Takže všechno, co je pod tím, zůstane. Všechno je voděodolný. Já si nezničím ten tissue paper, ale já si jenom zvedám tu barvu. Zase používám na to prsty a tady ten vlhčený ubrousek. Můžete i na mokřený hadřík, nemusíte vlhčený ubrousek. Já jsem si kolikrát říkala, proč tady nemáš ten mokrý hadr, proč neděláš ty projekty trošičku víc ekologicky, když už tady třídíš odpad. V pracovně mám koš na plast a mám tady i koš na papír a prostě to třídím. A bionosím do kuchyně, když s ním jabko a podobně, ale prostě ty vlhčený ubrousky jsem ještě z toho tvoření neodbourala. Sledujte. Víc ta moje vysačka prostě nepotřebuje. Takhle ji nechám. Možná ještě, dobře, víc úplně ne, ale ještě stejně udělám flekance a já si vezmu svůj hadřík. Protože jsem zjistila, že si dělám furt flekance, to je kus trička starý, jo. Vždycky, když je nějaký starý tričko, to rozstříhám, šup s tím do pracovny. Tohle je akrylová barva ve spreji. Já mám jen tuhle z tu jednu, nemám víc těch barviček, ale je úplně skvělá na flekance. Stejný flekance dosáhnete tím, když bílý geso naředíte vodou, nebo když akrylovou barvu naředíte vodou. A kdo dělá strašnou spoustu flekanců, jako já, tak si koupí sprejík. Paráda. No a mám tady vedle sebe připravenou krabičku, kde mám asi milion vystříhaných motýlů. Vůbec se nedivte, já strašně ráda sedím před telkou a stříhám. A říkala jsem si, že bychom mohli zůstat úplně u jednoduchého tmavého motýla, když jsem se předem tím prohrabovala. Mám tady těch černobílejch motýlů víc, ale asi se mi líbí, nebo že bych dala 3 nad sebe. Ne, jeden bude stačit, nebudeme schovávat to krásný pozadí. Motýle přilepím na vysačku pomocí pěnové pásky. Úplně jednoduše. Pěnovou pásku jsem jednu dobu tuhle kupovala u Vietnamců a oni už ji tam teď nemají. Ty Vietnamci kolem mě mají jenom tuhle tu bílou a tohle je strašná žvýkačka. Na tu, tady mám dokonce speciální nůžky.
ve svém šuplíku. A tomu říkám, to jsou nůžky žvejkalky, jsou většině oblepený. Protože fakt, když dělám něco jenom, co nikomu nedaruju, jako nedarovávám, tak tam dávám žvejkavou pásku. Nebudu toho motýla nijak zdobit, ale mám tady ještě tyhle super nálepky. Jsou od ty malce, jmenuje se to Small Talk. Je to z té jeho ideology sady a já to mám strašně ráda, protože tady jsou skvělé hlášky, jako do what you love, to se mi líbí, dělej to, co máš rád. Samozřejmě tyhle všechny hlášky jsou v angličtině, takže pokud tam chcete nalepit nějakou českou hlášku, tak to musíte na stroji nebo si prostě napsat ručně. A ještě nám chybí jedna věc a to je provázek. A já tam dám úplně jednoduchý provázek. Na té visačce by se dalo ještě pracovat, dalo by se tam dát průchodky, dalo by se to ještě různě zdobit. A já jsem chtěla ukázat, že jde relaxovat úplně u jednoduché visačky a jak můžete pracovat s těma distress crayons, distress voskovkama. Takže můžete je roztírat buď na normálním papíru, tam to jde hůř, ještě vám to ukážu. Tady z toho jsem vysekávala a nezvednu to. Tady, když by šla tou šablonou, tak akorát, no tady už mám celou barevný, akorát vydřu papír. Navíc ta šablona už je chudák celá špinavá. Takže když chcete zvedat barvu, tak musíte mít ten papír nesavý. A to vznikne tak, že ho natřete čistým gesem, akrylkou, pokud nemáte takhle, jako jsme dělali my, ten kolážový papír, no, tissue paper, a nebo gel medium, distress collage medium můžete použít, prostě cokoliv, co je průhledný. Tak jo, já doufám, že se vám návod líbil, je to úplně jednoduchá mixmediová visačka. A pokud se vám návod líbil, nechte mi zase komentář, nezapomeňte mě odebírat a já se budu těšit někdy příště.